Ciao, <laughs> to Jacob J.CopFix. Jak jsem říkal v minulém díle, tak uh, jsem si sem přivedl hosta, kterého uvidíte častěji. Je to Martin, je to můj kameraman, s kterým teďka točíme vlastně od začátku celé YouTube. Byl to celý jeho nápad a rozhodli jsme se, že ho trošku vylečíme z jeho tradingu, <laughs> nebo spíš, že mu ulehčíme cestu, tak jak jsem právě zmiňoval. Pokusíme se na něm udělat takové. Uh, názornou ukázku bych řekl. Názornou ukázku toho, že to jde že doufám, že to jde. <laughs> tak já doufám taky, je ne. by to byla hodně rychlá série videí a museli bychom vymýšlet něco nového. Ale myslím si, že jo, že, že, jsme v pohodě. My vlastně v podstatě od začátku, co spolu točíme, tak uh, trading jsme nikdy nějakým způsobem neřešili, že bychom řešili jakoby problematiku tradingu nebo tak s tebou. jsme můj trading, že nějakých, nějaký pár věcí a tak, ale spíš točíme auta, ale chceme do toho teďka zasáhnout z toho tradingu, víc té psychologie a celkově toho procesu, to učení a zkusit člověka, který je v nějaké fázi, o který si promluvíme teďka v tomto videu. A cílem celého tady tohodle vlastně, celé téhle série bude to, aby se z Martina stal konzistentní trader, který je schopný vydělávat prostě pravidelně a s tím už bude spojený i to potom, jestli získá funovaný účet, co s ním bude schopný udělat a tak dále. Takže celá tahle věc bude zdokumentovaná názorným příkladem. A uvidíme, jak nám to půjde, doufám, že dobře, takže buďte u toho, dejte like, odběr, ať vám nic neuteče a jdeme se do toho pustit, takže asi, já bych se tě zeptal teďka, v první řadě, jaké jsou tvoje dosavadní zkušenosti, jak dlouho traduješ nebo tak, jak jsi s tomu dostala tedy? Když jsem se mě začal zajímat, tak je to třeba dejme tomu dva a půl roku zpátky. To bylo takový, že já jsem byl strašně v tom světě financí, nechtěl jsem nikomu platit kurzy, to vlastně to tebe jsem z Instagramu znal, dejme tomu jako druhého člověka, co tradoval. První byl, jako druhý jo. První Jsmeš byl můj prv... kamarád no, ze <laughs> Tak to nic, neznáte mě poznát. Jo, <laughs> no, jako neměl Lambo, jo, to zněl jenom ty teda. <laughs> <Okay>. <laughs> Ale já no, si měl R8, myslím, v té době. No, to spíš ne. Ale byl jsem hrozně nedůvěřivý, že obecně, jako kdokoliv, kdo ve finančním světě prodával cokoliv, tak jsem si říkal, proč ten člověk dělá, když vlastně jako vydělává hodně peněz tady na něčem, což asi tak přemýšlí hodně z vás. Hmm, to je vrlo. A... Takhle jsem přemýšlel samozřejmě já, jo. jo, jo. Takže, takže, jsem se vydal svojí cestou, snažil jsem se hodně jako číst na internetu, že jo, nějaký knížky. Hmm různý jako free education, dejme tomu, ale po roku a půl jsem se nedošel k tomu, že jsem byl tak frustrovaný tím, prostě jak mi to nešlo, což neznamená, že nikdo jiný to nedokáže, ale prostě já jsem nedošel do té konzistentnosti určitě. Takže jsem pak došel na do to, že jsem došel na kurz, což bylo minulý rok v září. Pak jsem tři měsíce, dejme tomu, ještě neobchodoval, něco jsem řešil v osobním životě, ale někdy od ledna jsem začal nějak jako pravidelně fakt mm -hmm vrátil jsem se úplně k tomu, co učíte vlastně na kurzu, jako fakt jsem přestal dělat jiné věci, co jsem se naučil jinde, přestal jsem ty věci spojovat, řekl jsem se, vrátím se úplně k tomu základu vlastně, uh, hlavně v té technické analýze a nepřidal jsem tam žádný prostě smart money, srandy a, a různé jiné věci, začal jsem se víc jako soustředit na fundament. A od té doby to za, začínalo nabírat nějaký smysl, že už to, už to mělo nějaký pravidla, ta hra celá, už to nebylo takový, hele, zkusím tohle, pak zkusím tohle. A tak, takže od té doby začal dávat nějaký smysl a nějak se to ubíralo. Od té doby, dejme tomu, jsem se pak snažil dělat nějaký fundovaný účty. Snažil, jo? Snažil, no. Nebyl jsem, nebyl jsem schopný tu challenge splnit, ale ani jsem nekončil v mínusu. Většinou jsem končil break even nebo plus, tak dejme tomu, že jsem spálil z osmi challenge dvě mm -hmm. a ty ostatní byly nějaké free repeaty. Mm -hmm. Dostal jsem se teda do fáze, že jsem i challenge jednu splnil, ale neměl jsem ani teda první payout. <laughs> Dostal jsem zpátky vklad? Ne, nedostal, protože to dostaneš tím prvním payoutem, že? Ne, okay. <laughs> Já jsem si řekl, že vyplatím nějakého jiného obchodníka tady z Floru <laughs> svým vkladem. <laughs> takže, takže dostal jsem do té fáze, že jsem teda jako byl schopný splnit challenge, ale nejsem asi hlavou ještě tam, kde bych měl být, protože Měl jsem teda ještě druhou challenge u toho otevřenou a byl jsem teda v nějakém dropdownu a chtěl jsem se z toho dropdownu dostat, byl jsem trošku frustrovaný tou dobou, jako, jakou už jsem v tom dropdownu byl. Tudíž jsem stejný pozice velký otvíral i na ten splněném účtu, což prostě byla hloupost, ale řekl jsem si, ale když to vyjde, tak vlastně tady se dotáhnu do break no, na, a tady vydělám prostě hodně peněz na to. To, to je vlastně věcí, o kterých jsem vlastně mluvil, že jsi prostě snažil už tím tréninkem vydělávat, což je ten hlavní problém, protože je to tak. nepotřebuješ. Jo. Já, jako ty ne, máš ne, tu svou práci, prostě, u kterou si vyděláváš, vyděláš si pěkný peníze, prostě hlavně tě to baví, což je důležitý. A ty jsi se do toho snažil zapojit další věc, který, u který nebyl ještě nebyl prostě master v tom a snažil se vydělat vatu určitě je jsi to, Jediný co, tak v sobě rozvíjíš tu hamížnost prostě. když greedy, prostě chceš dělat víc a víc, takže to je jedna z věcí, co určitě, na které určitě zamakáme, takže... A bylo okay. to tak, no, jakože Učet určitě do break jsem nevytáhl a ten první jsem prostě spálil, no, takže... A zase je to zkušenost nějaká, jo, že jo. zase to nestálo aspoň tolik peněz, jsou lidi, co přijdou na kurz a mají 17 challenge spálených a všechny za full, takže prostě 17 x 30, tá, co je dost. Někde ty peníze museli vzít, někde buď vydělali, nebo ani dostali, každopádně to škoda. Škoda prostě jakýkoliv korun, když to takhle člověk se snaží urychlit a není na to absolutně připravený, že takže, takže celkově a i tady to... Nevím, kdy ta fáze přijde, ale ten fundovaný účet doufám, že k tomu dojdeme a budeme schopni ho společně udělat tvýma rozhodnutíma, ne mýma samozřejmě, jo. Takže, na tak to jsou zhradový. Tak od začátku jako si stojím za tím, že vždycky to snad budou mé rozhodnutí, určitě jsem se párkrát nechal ovlivnit. To je taky těžký se nechat ovlivnit, když někde jiný je v tradeu a, uh -huh, uh -huh, a neskočí uh -huh. do něho, ale stojím se tím, že prostě člověk byste měl dojít sám tím svým rozhodnutím, protože jinak to nemá smysl, že? jo. takový to, když my jsme v počátkách učení sledovali prostě zabijáky z Ameriky, kteří mm. byli long na, na zlato. my jsme tam byli short a já vidím ty vole long, tak to kámo musím mu okamžitě Takže já jsem short, dal jsem long, podle něho. Jenže ty nevíš, v jakém kontextu on ten obchod má, no jasný, jestli už ho zavírá, nebo jestli ho má na 13 vteřin, jestli skalpuje, nebo jestli ho bude no. držet měsíc, prostě jaký má stop a tak dále, proč to tak vůbec dělá, nebo jestli je vůbec reálný člověk, takže ovlivníš svoje rozhodnutí někým jiným, o kom si myslíš, že je dobrý, ale on to tak vůbec být nemusí, prostě a posledně si v svoje vlastní výsledky, svoje vlastní rozhodnutí, takže jako samostatnost v tréninku je super a potom, když už máš nějakou tu komunitu, tak čerpat ty výhodnosti toho už je jakoby to ono, ale ty musíš sám se stát, Samostatný, prostě umět se sám rozhodovat, protože to je to nejdůležitější, že jo? to je to, co vlastně ovlivňuje všechny, všechny ty aspekty, jako té emoce, by to tvoje rozhodování ovlivňuje. Takže určitě být samostatný v tom je základ a ten přístup takhle je správný. No, no a jako ještě, abychom se třeba vrátili k těm challengeům nebo to, co jsem vlastně propálil, tak si myslím, že to není až tak hrozný, že jsem to prostě vlastně počítal a bez nějakých jako edukačních věcí, co jsem si platil, tak jsem vlastně nechal, dejme tomu, 70 tisíc jo, v tradingu což je teda, že záleží na každém na poměrech tomu, co vydělává, ale pro mě to vždycky byly peníze, které jsem mohl ztratit, že já jsem věděl, když tu challenge platím, tak jsem věděl, že ty peníze dávám někam jako kde, už je nemusím nikdy v životě vidět, protože je to tak ten risk, no, se Není tak, to tak, že jdeš all in. Jo, jo, což jsem samozřejmě šel, jo, když jsem ten účet pálil. To je jasný, ale já <laughs> jako vstupenkou, že si koupíš ten účet, že ja. nemáš poslední 30 táců a kupuji ja. si účet, abych viděl, abych dostal 4 miliony a z toho mohli ja. něco dělat, to je ja, strašně ja, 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 ja. Jakože nejsou to, jako, když ty peníze měl, tak uh, určitě mě to neudělá smutnějším člověkem, Ale zároveň to beru jakože tím tradingem prostě chci vydělat úplně jiné částky, takže to beru jako nějakou investici do toho. Hodně jsem se z toho poučil, už vím, že bych to třeba nechtěl prožívat ty emoce, které jsem prožil u toho, když jsem to dělal. Takže mě to určitě někam posunulo a zároveň to nebyla pro mě nějaká jako rozhodující částka jako život, nebo nemám na nájem, nebo nemám na cokoliv jiného, takže takže jako tatě jsem asi tolik peněz, jenom aby jako lidi třeba měli představu. Jo, ale... to, že v poměru toho, co fakt ty příběhy tady slycháváme na těch kurzech, tak je to jako nic. Někteří lidi jsou schopni prostě utratit, než vůbec pochopili, že se to musí naučit utratit jako miliony. Hmm. Což což je velký problém, to už tak jako bolí víc. No. Každá ta chyba no. stojí něco, někoho to stojí jenom čas, někoho to stojí nějaký peníze, někoho to stojí velký peníze. Takže to, takže to je, to seš na tom dobře, ještě oproti některým jiným, doufám, že se to lidí lidi půjčí a nebudou to dělat vlastně. A, a zaplatíte jinému vyplatu, no, což samozřejmě můžete brát pozitivně, že jo, třeba tady je dělož, co podle mě měl teďka už třeba druhý payout, tak podle mě se ho zaplatil, jo. <laughs> <laughs> já tak zase musím někde brát prostě, aby mohli dávat, to prostě <laughs> to funguje, tak. no, takže. Když jsme u toho, tak tvoje cíle vůbec víze celého tady tohle, co teď budeme dělat, jsou jaký vlastně, hmm. protože se jako sedl si před kameru, což neděláš, takže asi něco ti to vezme teďka, něco ti to dá, tak jako, že jestli jsi připravený a co vlastně od toho čekáš? Ne, hele, čekám od toho že... Protože jsi první člověk, vlastně jediný, komu já jsem řekl a hnedka jsem si řekl, jo, ok, pojďme to udělat spolu, protože spolu trávíme čas, tak mě to přišlo logicky a ty jsi řekl, jo, nebudu váhat, tak... Uh... No tak jsem v té fázi, že jsem uh, nebyl schopný té konzistentnosti, takže jsem tohle chtěl určitě nějak změnit, Chtěl jsem tu cestu urychlit tím, že mm, se s nějakým člověkem a ten mentoring tady mm -hmm. je, vlastně na Floru ale došli jsme k tomu, že to uděláme spolu a napodle mě vlastně, proč to neukázat lidem, nebo tak nějak jsme se na tom shodli. Takže můžeme prostě vám ukázat to, že já jako člověk, který se teda tradingem určitě neživil a, a, nejsem v tom nějak dlouho a nejsem v tom nějak extrémně úspěšný, tak se tam můžu dostat, i když prostě dělám úplně něco jiného. Tím pádem vám to může ukázat to, že třeba jsme v podobné situaci. Třeba ty teďka prostě sedíš akorát za kamerou a natáčíš nějaký job a teď ho doma stříháš a díváš se na to video, kdy já ti říkám, že dělám to samý, ale prostě snažím se u toho být konzistentní trader. Takže bych chtěl uh, vlastně na sobě ukázat lidem, že to jde. Uh, chtěl bych to ukázat tím, že prostě když máš někoho zkušeného, jako si třeba ty je obchoduješ. To už asi jako delší pátek než já. Tak tak. <laughs> Takže ukážem tomu, že ta cesta prostě fakt kde i urychlit, když člověk má toho správného mentora. A samozřejmě je to takový, že jdu trošku zkuší na trh. Prostě teď, když tohle video vydáme, tak nejspíš by to mělo dopadnout i, nebo nemusí to dopadnout pozitivně, jo? jakože my vlastně nevíme jako výsledek, ale určitě to na mě trošku bude vyvíjet malinký tlak, protože lidi budou vidět to, jak se mi daří nebo ne, což určitě jako není že, sranda, že, když člověk chce být něčem dobrý, což já chci být vždycky jako dobrý ve všem, co dělám, a ještě když se na mě dívají lidi. Takže tohle no bude už se... taková výzva pro mě malinko, prostě jako jít s tou kůží na trh. No, no, ten zdravý tlak tomu může jako pomoct, že jo? nesmíš se dostat do toho, že budeš nervózní nebo tak, což nebudeš, si myslím, ale. Ale jo, že to, já si myslím, že to bude plus spíš. Já, no, takže ten výsledek toho by měl být jako ukázat, teda, nebo ten cíl ukázat těm lidem, že to jde, protože já věřím, že to jde a věřím, že do toho cíle se dostanu. A u mě jako v tom tajdování by to mělo dosáhnout té konzistentnosti a ideálně získání toho fundovaného kapitálu, protože z toho bych si pak chtěl stavět hlavně ten svůj vlastní kapitál. No, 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 ale teďka, to pozastavím, ještě jsem vlastně taková myšlenka, že jestli nebo ne, jestli ono to prostě klapne, takže abych pak nepřišel o <laughs> <laughs> Ale to se asi nemusíš bát, protože vlastně video jsem nikdy nezačal dělat kvůli penězům ani fotku. To bylo něco, co mě jako naplňovalo, pak jsem zjistil, okay. že mě musí naplňovat i jako prostě finanční konto, protože po mně někdo chtěl zaplatit nájem a tak a tak se to nějak spojilo jako všechno s druhým, ale jako ne, nehodlám s tím přestat. To mě, takže. mě připomíná teďka před videem, než jsme začali, tak jsem otevřel tady ten můj MacBook, co jsem si koupil v roce 2018. <laughs> Načítalo se to něco asi 15 vteřin a ten se mě vysmál, že co to máš za m***u, p... že okamžitě jdeme koupit něco. <laughs> a říká, no a co máš ty, tak on má tam nějaký, co to je? MacBook Air. No, no, tak nějaký sotva černobíly ten noťas. A on říká, no já jsem měl ještě jeden, ale ten jsem musel prodat, protože jsem neměl na nájem. <laughs> a tak, no, když začínal covid, že jo, tak uh, jsem netradoval, a, nebo spíš jsem se učil tradovat a těch zakázek nebylo tolik, tak prostě já jsem měl asi tři počítače, tak jsem si řekl, že jeden půjde z domu, abych měl jako kde být, že jo. <laughs> <laughs> je jeden takový... půjde z domu, abych měl domov. Je to taky, okay. i takový byly časy, no. <laughs> OK, takže jakoby co z toho očekáváme, to je asi obou jasný, si myslím. Takže my uděláme všechno pro to, aby to dopadlo tak, jak chceme. A já jenom teďka zrekapituju tu tvou, fázi nebo to, ten tvůj stav, ve se teďka nacházíš. Takže jsi jakoby obeznámený s technickými věcmi, co se týče tradingu, to, co mi učíme a tak dále. Prostě, Což nevím, že to děláš dobře, vím, že to jenom víš, že tomu rozumíš, že rozumíš, prostě trénuje nám jako 99 000 všech lidí tady, nás, co, co sleduje trading a tak, ale jenom si to dáme do nějakého správného rámce, to bude ten základ úplně. Potom fundament už taky nějakým způsobem víš, protože tady chodíš, že sleduješ, co jo? Tomáš a tak dále, co tady řešíme, víš, a i ode mě prostě, takže chápeš ty souvislosti toho, jak my to chápeme, jak my to zapojeme vůbec časově a tak dále do grafu. Takže což v nějaké fázi za mě vypilování toho budeme dělat, vypilování té techniky, vůbec toho propojování všech těchto věcí, jak ty entries, managing a tak dále, to je samozřejmost, ale spíš si myslím, že tam bude problém, co se týče hlavy, nějaký ty psychologie a tak, což je třeba ta hamižnost, což je to, že prostě to chceš samozřejmě rychle a tak dále, takže uděláme nějaký prioritizace toho, co jak má být, nastavíme si nějaký ten systém toho. Teď spíš jako by mě zajímalo, jaké tvoje silné, slabé stránky vůbec, co se týče té psychologie a tohohle, jestli na sobě pocituješ něco, co je vážně jako problém, na čem bychom měli máknout a tak asi to tady potom poznačím. A a rozebereš mě. Tě <laughs> Takže spíš jako, co jsou tvoje za tebe největší chyby, uh -huh. co děláš? Uh -huh. Což jako spousta lidí samozřejmě se s tím může totožnit a potom je. se s těma chybama, co se z nich budeš tady učit ty, tak se můžou učit i oni. No, tak jak jsem říkal, jako můj největší problém byl to, že jsem chtěl ty peníze a myslel jsem hlavně teda na ty peníze, když jsem vstupoval asi do obchodu, takže určitě ta hamižnost tam byla, protože jsem byl zvyklý vydělávat. Takže čistě pro peníze, ne pro to, aby se naučil ten skill, prostě měl nějaký výsledky a tak dále. Prostě je. jediný, co jsem dělal, byly prachy. Jo, ja, dejme tomu, že jo. Protože vlastně, proto jsem začal tradovat, že jo, protože peníze. A byl jsem zvyklý na nějaký příjmy, určitě jako vyšších třeba nějakých částek, takže prostě když jsem měl sovat break even a vzít si partials, tak dejme tomu, že když tam byly stovky dolarů, tak jsem si říkal, že vlastně mě, to úplně nezajímá tady ta částka. Takže to, full top nebo nic. Je to tak? Což když si přepočítáš reálně, že jo, to jsme tady řešili teďka třeba s klukama machy taky, prostě odebírá 1300 dolarů. Já, já. A jako říkat, ano to nemám to nechat letět, ale vlastně jako kolik to je peněz, že jo? když to mm. uděláš. Když plásnu ten obchod, otevřeš před třema dnama, za tři dny zavřeš tácek prostě. I když zavíráš, byl by kilo za den, mm. 100 euro. Yeah. Tak lidi pracují za tisíc korun, tady to máš 2, 6, 2, 5, 000, 2, no, dle kurzu, prostě záleží, ale je to spousta peněz. No, jako... Devo to jenom to konzistentně dělat dál a dál, prostě tak, jak máme ty pravidla nastavení. Takže tohle je jako velký problém spousty lidí. No. A hlavně ještě ten problém toho, to je jako nevzal jsem pár šles, jo? dejme tomu, že jsem teda nevzal pár šles, ale já jsem na to break even. Takže já jsem jako nešel pro full a pro full solo jasně, <laughs> bez jasně, toho jaj, pár šoc, jaj, jaj. Jo, takže. Ano, je tam pak velký rozdíl to, že máš <laughs> floatingový plus a máš ještě minus 1% stop plus a teď máš místo plus 1,8, ja. tak máš rozdíl 1,8, ja. protože máš minus 1%. Ja. A s tím je to spojený, no. Ty, ty, jakoby to rozhodování v průběhu toho obchodu je to kritický, což je za mě to nejtěžší vůbec, protože ty emoce všechno v tom ja. daném momentu nejvíc fungují a ty vracející se obchod proti tobě doufá, že se prostě otočí zpátky, tak to break even, i kdyby jsi dal, tak jsi schopný ho dělat. A máš prostě full stop loss. Takže full stop v podstatě nenecháš nikdy, protože z 90% tam to full nemusí dojít. Je to o tom managingu, o tom pášlo, o tom mm -hmm. stakování pozic prostě v tom běžícím floatingu. <laughs> Ale ten stop loss je vždycky 100%. Jo, no, ten byl. No. <coughs> Takže ta je jasná. Mm -hmm. A co třeba trpělivost? Hele, trpělivost si myslím, že určitě nebude na bodu 100%, ale v trpělivosti necítím takový problém. Ono je to docela spojené s tou hamižností, protože vem si, že jako ty chceš peníze rychle, což je jich hodně, chceš je hned. Jo, tak trpělivost hamižností to nemám. <laughs> Ta, tam jsem netrpělivý, tam to chci hned. Ale třeba když jsem si jako řekl, že počkám na nějaký obchod, tak jsem fakt na něj počkal. Dejme tomu, že na začátku se mi jako dělo v těch prvních měsících, že jsem měl někde nastavený limit třeba na ba, jo. Dejme tomu, cena byla tady, můj limit byl tady a já jsem prostě dal market. To se mi v začátku určitě dělo, ale to si myslím, že tohle jsem eliminoval a nenechal jsem se už trhnout ani tím davem, když třeba Machy tady řekl, že má vstup na 1 2 a já jsem měl třeba na 1 tak jsem si prostě na něho počkal, buď mě to vzalo nebo na. To si, tohle si myslím, že jsem jako eliminoval, že tam úplně ten problém nebyl. Ale myslím si, že určitě managing, Mm -hmm. Tam jsem měl ten problém ty breaky eveny, prostě mm -hmm. pár šos, nebral mm -hmm. jsem to, tím jsem se dostal do minusu, mm -hmm. pak jsem začal být gridy, začal jsem otvírat velké pozice a už jsem prostě, už se to jako nabalilo vlastně takovle. Takže trpělivost. Rámci... jednu chybu a ona z vodní se odvíjí další s Prostě jo, jo. jako to, a i v té analýze prostě si špatně, špatně mm -hmm. impuls, myslíš, že to je impuls, není to impuls, není to nový high takže připravuješ si ty věci úplně jinam, než bys směl hmm. prostě a špatně se tomu adaptuješ, takže za mě jako OK, super. To, že hazardér nebudeš, to je super, protože to jako většinou je těžký. Jo, já jsem třeba měl problém největší s tou trpělivostí já osobně, protože prostě jsem absolutně netrpělivý člověk. Hmm. Já jsou, teď jsou trpělivý v tradingu, extrémně, prostě mě to je všechno jedno. Yeah. Ale v životě jsou furt netrpělivý, takže někde mě to vzalo, někde mě to furt drží. <laughs> <laughs> to je v pohodě, podle to bude mít společný. <laughs> okay. Co vidím jako velkou výhodu teďka tebe, tak to jsem já. <laughs> <laughs> ne, ne, ne. Takže důležité, že máš tu stabilitu nějakou a že máš prostě příjem, u kterého se jako dlouho, prostě drž, ty doby než fakt jako překleneš prostě nějaký ten level toho, že víš, že můžeš být ready, ale to zabere měsíce, prostě musíš měsíc někoho z zisky. Je to hlavně o té sebe důvěře, prostě toho, hlavně v tom rozhodování jako takovým. Důlež dobrá věc, co směl ty, co spousta lidí nemá, že ty peníze, které dáváš do tradingu nebo aj do těch challenge, těch věcí, už s nimi počítáš, jako by nemuseli být, je to prostě investování, na to musíš být psychicky připravený, není to fakt tak, že máš 50 tisíc prostě a všechny tam dáš, to tak prostě nemůže být. Jo, do, to, do, to, do, té fázy to investování je super začít s malýma částkama nějakým způsobem, ale rozumně, ne prostě investovat do věcí, kterým nerozumím. Jo. Takže, takže tohle je za mě super. A ta myšlenka to, že nespolíhat se na příjem z tradingu, jako je jednak spojená s tím, že když už vyděláváte 2, 3, 4 měsíce nebo něco, myslíte, že jste trader super a tak, a odejdete z práce a teď najednou máte nějaký náklady spojený prostě se životem, bydlení, auta, jídlo, prostě všechno, tak už musíte tím tréninkem vidět, pokud nemáte nějaký polštář a to vás dostává do psychické nepohody absolutní, takže za mě je dobré držet si takhle tu stabilitu, mít tohle. Jo, takže tohle je jedna jakoby, myšlenka toho, druhá myšlenka toho je, že trading nemusí být jenom jediný tvůj příjem. Prostě to, že jsou full time traders, neznamená, že neděláme další věci, děláme spoustu dalších věcí, prostě děláme akce s autama a různé věci. Nemáme auta na machrování, ale na to, bychom s nimi jezdili, učíme lidi prostě driftovat podobně, prostě pořádáme různé akce. Těch příjmů je několik prostě. Jo. Uh -huh. Je dobrý v tom, že v tom tréninku máš tu volnost a potom ty peníze, co vyděláš z ostatních biznisů, můžeš tady hodnotit prostě a používat je dál a dál prostě. A v tom tréninku má jedinou neskutečnou výhodu v tom, že to nemá v podstatě žádný strop. Uh -huh. Jestli do toho stropu dojdeš, tak už jako jsi vysokou už je asi OK. <laughs> Takže za mě jako super trading, to, že jsi full-time té neznamená, že děláš jenom trading. I když to může dělat 60-80-90% 70, 80, 90 tvých příjmů, ale máš v podstatě prostor na ty další věci a můžeš z ostatních věcí prostě to rozvíjet tady. Uhum. Proto jsem uhum. za náma chodil, nebo spoustu našich kluků, kteří nejsou vůbec nikdy vidět. Jsou s náma kamarádi velice dobří, mají prostě biznisy, ve kterých si pak potom sami hodnotí o peníze. Prostě. Uhum. Takže za mě tohle je určitě obrovská výhoda a každý ten cíl má jiný. Nikdo chce prostě sedět doma, tradovat si tak, jak jsem to měla s Radkem prostě před sedmi, osmi rokama. Byli jsme zavření doma a jenom jsme tradovali. Ale jakože ty ambice jsou prostě v tom životě trošku jiné a, jsme dělat i další věci. Jednak mít tady tu komunitu, kterou máme, což je za mě úplně super skvělá přidaná hodnota. Prostě nechceme jim jít doma. Okay. To, to dává smysl. <laughs> Děkuju. <laughs> já si myslím, že jsem si nějaký názor udělal na to, jak s tebou fungovat, jak s tebou pracovat. A teďka začneme, odpálíme tu mentoring část. Okay. <laughs> A v příští video, nebo další video, teďka co vyjde v této sérii, tak už budeme už rovnou vlítneme do nějaké technické analýzy. Takže seš teďka v nějaké fázi, rychlosti probrkneme jenom ty základy. Protože ty už prostě máš zmapovaný, ale jsou tam vždycky věci, na které přeji znovu víš, že se něco používá, Jinak uh -huh. víš, na co se já dívám, uděláš ti můj pohled, můj přístup tohohle celého. A ukážeš nějakou svou technickou analýzu, vůbec uh -huh. přístup k tomu trhu a začneme tady těmhle základníma věcma. Uh -huh. Já ti to budu nějakým způsobem opravovat, budu ti k tomu říkat nějaké své dodatky, potom na to budeme samozřejmě nabalovat fundamenty, všechno psychologie a tak dále. Takže budeme postupně hezky od, od té píky úplně a uvidíme, jakým způsobem nám to půjde a jak rychle se budeme posouvat a všechno to budeme dokumentovat. takže. Já si myslím, že takhle na to úvodní video a seznámení vůbec s tebou a s tím plánem naším, co budeme dělat, o čem se ten trading content teďka bude, o no co to teďka vlastně půjde celý, takže je to pochopitelný si myslím za mě, myslím si, že můžeme jít dát kávu a uvidíme se v dalšího videa. Tak nezapomeňte dát odběr a like. Přesně tak, vidíš to. Když si rozdělíme prácu na půl. Já budu, budu říkat konce a Kuba začátky. Okay. To je nejlepší nakonec. Je to tak. Dobře, dobře, super. No, takže odběr like a vidíme se u dalšího videa, kde teda já se budu plácat před grafama snad úspěšně a uvidíme, jak to půjde. Se zapotíš. Tak čus.